Vážení přátelé, vítáme vás na 12. Great Walks, čtvrtá sezóna, první díl, a rozhodli jsme se podívat do nových koutů Krušných hor, které jsou možná méně známé. Ale na začátek bych rád představil moje dva kamarády, parťáky, souputníky. A to je po dvou letech, což jsem moc rád, Dominika a Petr Jakubes, což je nejdecký rodák, takže to bylo asi všechno, co já v tomhle dílu budu říkat, a předávám slovo Petrovi. Jsem vybral takovou trasu, doufám, že dobře. Obkroužíme takový oblouk kolem Nejtku a půjdeme částí, který aspoň na mapě se říká nejdecká vrchovina, když bychom tomu říkali prostě Krušní hory. Je to takový, jakoby, takový předvoj těch Krušných hor, a půjdeme směrem Černava, Rájec, Tatrovice, pak půjdeme přes Poušť a pak se vrátíme jakoby horem přes Vysokou Jedli a tam z těch kopců sejdeme tady do Nejtku zezadu, a po cestě máme naplánovaný různý atrakce, který moc lidí nezná. Je tam jezírko, zatopený lom, je tam ta Poušť, jsou tam krásné louky, planiny, tak uvidíme, co to bude. Jaký bylo vyrůstání v Nejtku? Já jsem spokojený, nemůžu si stěžovat. No. Bylo to divoký, tak jako všude tady na západě, ale hezký. No. Tak jsme tady běhali po kopcích, chodili si koupat na lesík a různě. No. Prolizali starý baráky, bouračky. Tady jsme zanudili. Současným velkým problémem v lesích, nebo nejenom v lesích, ale celkově, je sucho a nedostatek vody. Teď tady jsem na lesní cestě ve smrkovém porostu. Vlastně vypadá to na monokulturu, nebo je to monokulturní uměle vysazený smrkový les. Pozná se to podle toho, že ty smrky jsou všechny stejně velké, staré a vlastně mají podobný objem kmene. Takže je to uměle vysazený les. A když půjdete prostě někam na procházku nebo tak, tak krásně poznáte úroveň vody na lesních cestách. To je prostě jenom písek. Absolutně suchá hlína. A když se podíváte takhle na ty koleje, tak to je fakt tvrdé jak beton. Prostě to nejde ani ulomit. To je zhutněná půda. A problém té těžké techniky je, že ono to totálně zhutní tu lesní půdu, která by jinak propouštěla a ještě v nějaké míře zadržovala vodu. Oni jak nedokážou zadržet absolutně vodu, tak vlastně veškerá ta voda po nich steče a pak třeba vám teče do zahrady nebo na barák nebo na nějakou příjezdovou cestu. Tak vytáhneme zbraně proti klíštěcí. Žádná velká ekologie, ne? Klasický beat. Já bych poprosil ty feniklové semenka. Jo, feniklový semínka máme, to může vyzkoušet někdo z vás. To je první zkouška klíšťově encefalitidy a boreliózy. Já jdu do ní. Věřím síle feniklu. Thank you.
Jdeme lesem, dorazili jsme k bájné lesní hospůdce, či co to je, nevím, ještě jsem tu nebyl. Kobelec. A už tady nám jde v ústrety mír. Černá chata. Černá chata. Jsme tě chtěli překvapit, víš, právě. Jsme tě chtěli, no, zdar. Čau, Míra. Čau, čau. Ahoj. Čau, jsem Petr. Kobelec. Kinobar, jo, no tady to vypadá krásně. Teď se dostanete na pí a pak vám ukážu tamto. Dobrý den. Otec majitel. Dobrý den, Mikšiček. Navrátil Milan od Olomouce. Dobrý den. Dobrý den. Taky od Olomouce. Taky od Olomouce, jo. Krásný to tady máte. Chcete pivo? Já určitě teda. Uprostřed lesů se skrývá. To máš dárek na rozkam. Míro, co to sucho tady? Jak to vidíš? Jak se projevuje sucho tady v okolí suché? Sucho se objevuje, že máme problémy s vodou na baráku. Když přijede náštěva nějaká, tak to rozkýhají. No, my jsme tam měli přistavenou cisternu s vodou. A to pamatuješ někdy? Bylo to někdy? Ne, já to nepamatuju. Teda ne. Měli jsme vodu. Já jsem stříkal trávník předtím furt večí. No, a teď prostě šetříme. Je to špatný. A co houby? Houby nejsou. Když už ani Zuzka nemá houby tady z Kobylce, tak pak nejsou. Ne? Nejsou. Kobylec je skvělá osvěžovna na trase a můžete se tu směle zastavit a popovídat si s majitelem z Holomouca. Vřele doporučujeme. Pod hospůdkou je i studánka, která nevyschla ani v největším suchu. Tak co noha? Jak to se daří kolenům? No, hele, obě dvě kolena jsou rádi, jsou na výletě, ale trochu protestujou. Jo. Nebuďte jako Domča, když trénujete, dávejte si pauzy, regenerujte, nesmíte běhat každý den. Jinak budete jak jeleni. Jo, jinak budete jako jeleni a budu vám lupat kolena. Tak to je koprník, ne? To je koprník, přesně tak. A když se rozebne, je krásně aromatický, je fakt jako kopr, jako koření. A používalo se dřív do likérů, jako likérnický koření. A je zajímavý, že on je rozšířený od jeho západní Evropy přes Skandinávii, Anglii. A tady u nás v Krušných horách je jeho východní linie, že to vlastně prochází Čechama a hlavně v Krušnohoří se nachází. A je chráněný u nás. Jinak... A Honza Kulhánek z toho vyrábí polívku. Jo. No. A, tak natrháme, hele. On to fakt chutná, ten kopr, no. Moc, když se to dá jíst. Jo, dá. Rájec a Černava jsou poklidnou vesničkou, kde vše funguje tak, jak jste na obydleném venkově zvyklí. Mají na náměstí venkovské muzeum, moc příjemnou hospodu se sálem, kapličku. Tohle nejsou vybydlené Sudety. Byl jsem tady fakt před skoro 30 lety. Vím, že to bylo strašně studený, vím, že i táta říkal, že to studený a to je táta potapěč. A rozhodně takhle hezký si to nepamatuju. Myslím, že je to hezčí, než si to vlastně pamatuju. To neváží. To je ano, přesně, tehdy jsem byl otrávený, že kam je to táhli. Ale to je nádherný, je to úžasná lokace i pro nějaké natáčení tady. Paráda, krásný. Tady úplně vidím, jak tady lítá ta bezzubka. Ten drák, jak se musí lítat. Co? Nádhera. No, koupačka tady v Lomu Křovina je teda prosto famous. Teplý, krásný, čistý. Je to paráda.
pěkně. No, jde úplně na něj. Vidíte to? Tak jsme u takzvané studené vody, kde jsme ještě nikdo nebyli nikdy. Je to taková kaskáda tří rybníčků. A zjevně tady byla i nějaká vesnice, obec. Jsou tady docela hodně pozůstatky. Tak to trošku prolezem. Za koníku. Ty jsi ale krásný koník. Hele Petře, slyšel jsem na minulém Great Walk, že absolvent zemědělky pozná, jestli je v drátu prout nebo ne. No, pozná. Dotkne. Má nějaký dobrý kamarády, kteří to bude za něj. Bacha, tam spodní, ten může být taky pod proudem. Teď se to chytne. Mezi spodním a horním. Chceš trávu, koza? Aha, čerté, potom. Ale jak do toho zabudá ten činník? A to má ráda ten koprník. Domča si to užívá, tě. Ty vole. Hele, už je leze. Jo, to je z vysokých pecí. Jo, to je dost možný. Ukáž. To je nějaká asi lokace do nějakého hororku. Ty vole. To se mi na to je Petře líbíš, ty vezeš do každý děury. Jo, jo. Ani tě nemusím nutit. Bohužel Dominice kolena dosloužila a tak se radši odpojila. Dál pokračujeme za sebe ženské. Ty jsi byla s náma, už jsme někdy. Díky moc, ráda, ráda čau, čau. Čau. Pustí, víte, mě budu mít dvou. Čau, čau, ahoj. Tak a tady odpočíme na lesích pěkně. A naše nejdecký moře. Nejdecký moře. Jo, jo. Super. Vidíš to? To není náhodou už tohle. To není možný. Tyjo, to je síla. Jsem nedočkavý. 3, 2, 1. Tak. Tak na to, že se nám to dneska povedlo. Chlapi, krásný vejlet dneska. Paráda. Jo, jo. Škoda, že ta Dominika nemohla, no ale v finále židle byly jen na čem by se dělala tady. Tak. Židle byly jen 3. Petr má jednu přes dívku, Eggman. Tak Eggman, přesně, proč. No. Teď už jsem to vytunil, že už mám i takový obal, co mi máti pořídila, takže pěkně vajíčka, olivový olíček dáme a zase začneme obvyklý rituál. A já myslím, že vajíčka si dělali jenom ráno, že to je ranní rituál. Jo, no ale stukáme někdy večer, to děláme. Máme olivu. No, Filip má úžasnou zdravou stravu. Má to dobře. Kořeníčko. A nebojí se salmonely takhle? Ne. Jako, že by se to zkazilo? No. Ale v Německu třeba nemají vajíčka vůbec v chlaďákách, jestli se bylo někdy. Jo, to, bylo, jo, to je pravda. No, oni to samozřejmě nemají v chlaďákách. Takže paráda. Ty čuchy, jak voní krásně. Voní docela jakoby... No nádherně voní. Podeslíp než... No ne. Prostě strašně dobrý. Ale to je taky asi... On je jakoby prostě navoněný, je tam med. Je trošku jako sladký. Jo, on je to pod Božkova. No říkám to Božkov, ty vole. Já jsem myslel, že to je jako, že to personáváš... Tohle jen... stojí 250 korun, tohle lahev. Tak to je to zajímavý, že Božkov něco takový začal dělat. No, no. Ale je to pravej rum. Je to prostě jo, pravej... tohle už je, to už je podárnej rum, tohle. No. A je dobrý.
zlámaně po ránu. V pohodě, spíše mi trochu zima. Zdáte si někdo má Matoviče. A rozlámaný ani nejsem. Matoviče, má ty vajíčka, tyhle. No, vajíčka. Vy jste šli spát vůbec? Půl jedný, ne? Tak. Já jsem nekoukal na hodinu. Po půl. Noci za náma, snídaně taky. Teplá noc. Teplá noc, neklidná noc, nějaká, už se tu spalo, ale šli jsem spát pozdě a ono fakt ty 4 hodiny spánku není moc. Každopádně nádherný místo na spaní, nad lesíkem, v docházkový vzdálenosti ke koupání. A tohle místo zjevně si oblíbil Station, což je přezdívka pro nejdeckýho Big Beatáka, kterýho tímto zdravíme, tamhle má památníček. A asi to tu měl hodně rád. Výhled je tady parádní, ne, prostě východ slunce jako fík. Ráno. Takže my míříme na lesík a pak takovým oklikou zpátky do Nejtku. Tři židle a stůl jsme na kopečku nad lesíkem zase uklidili pro další pocestné, poděkovali Stationovi a šli se vykoupat. Tohle tady máš vzpomínky z mládí tady. Tady se scházela omladina, která teďka sedí u kompu, tak se scházeli tady na tom stavidle a oblbovali tam hluky, hulili tam, že jo, a stavili tam a tak. No. A tady jakoby po té silnici stály auta až dolů, žiguly a moskviče, byl tady takový stánek, nějaký takový starý autobus, kde prodávali pivo, takových těch starých uškovaných kelínkách, párek. Nostalgie. Přes Bernov jsme prošli až na úpatí nejdeckého špičáku, kde nás uvítali zcela jiné Krušné hory. Jako bychom se mávnutím koprníku ocitli v jiném měsíci. Asi tak o 2 měsíce dříve. Konečně voda. Krásná voda. Potůček horský, jak má být. Nevyschlý koryto pískový. Tomuhle říkám horská bystřina. Tak jsme vystoupali od lesíka až na Vysokou Jedli. Jsme teď asi 770 metrů nad mořem, takže od lesíka je to asi 70 výškových. To je docela dobrý vejšlap a je to vlastně nejvyšší bod naší cesty. Je tady zřetelně znát rozdíl oproti té nejdecké vrchovině, která se rozkládá vlastně mezi Nejtkem a Jindřichovicemi, vlastně mezi údolími Rolavy a Svatavy, a kde ta nadmořská výška je maximálně nějakých 700 metrů. Tam to bylo prostě suché, vysloveně vyprahlé. A to jak v lese, tak na loukách, cesty, všechno bylo suché, vyschlé potoky, potůčky. A tady prostě nahoře jsme vyšli na vlastně ten jižní stráň té hlavní krušnohorské klínovecké hornatiny, která je vyšší, která jde prostě v těch místech až do nějakých 960 metrů nad mořem. A je tady znatelněji šťavnato, zeleno. Jsou tu horské bystřiny, louky s zrostlou pěknou trávou, která není vyschlá na trout. A je úplně zřetelný, že tady to počasí a to klima nějak funguje dohromady a ty hory jsou mnohem zelenější a zůstala tu voda. Čím to je, nevím. No my jsme tady, že jo, teďka. Takže nepůjdeme dolů po asfaltce, ale tady to krosnem sem. A pak tady přes tu severní louku stejně jdeš po modrý a přijdeme vlastně úplně ze stejné strany do Nejtku, jako by jsme přišli teďka. Jo. Severní louky nad Vysokou Jedlí jsou už pravou pastvou nejen pro dobytek, ale i pro každého, kdo miluje krajinu Krušných hor. Toto je to pravé krušnohorské. A je to pouze 10 kilometrů od výrazně suší pouště nebo rájce. Mají jak listy, tak plody mají pěknou barvu. Je to šťavnatý a sypý. Je to menší, ale něco tu je. Severní louka, krásná horská louka plná koprníku, má dalších kytiček, křezalky, je to šťavnatý, prostě zelený ještě. A to jsme 50 metrů vejš pouze, než jsme byli třeba tam kolem Rájce,
poušti. To jsme pouze 50 metrů vejš a je to tady úplně jiný. Zajímavé. Asi něco na tom takzvaném sráčkovém stínu Krušných hor bude. Že tady se to vyprší a nejdecko už je prostě na sráčkovém stínu. A nebo je tam jiný podloží a ta voda mizí z povrchu mnohem rychleji. A to nevím, nejsem geolog. Tak přicházíme do Nejtku, přímo ke věži jsme se šli z Vysoký Jedle do mýho rodiště. Podíváme se pěkně kolem hradní skály, natočíme tam něco pěkného. Ještě když jsem byl malej, tak se dalo po té skále líst, teď už je to součástí té fary, tak je to oplocený, ale... Tak je za náma 12. Great Walks, západní částí města Nejdek a Nejdecka. Myslím si, že je to hrozně pestrý území, nejen přírodně, ale i kulturně, a je vidět, že tady ještě žijou lidi, že to nejsou takový ty vysídlený Sudety, jako známe tam ze zhora z těch náhorních planin. A až na to vedro včerejší, to bylo krásný a koupačky úžasný. Kolik jsme nachodili? 20 včera? Včera 20, dneska asi těch 10. No jaký to je chodit kolem svého rodiště? No je to hezký, jsou to vzpomínky a dokonce i některé místa jsem neznal, který ty jsi mi ukázal, ta louka nad tím lesíkem, kde jsme chrápali, to bylo úplně super. No a nějaký místa jsem se ještě osvěžil, kde jsem nebyl třeba 30 let, i možná víc, takže paráda. Já musím říct, že taky zvlášť tady ta poslední část směrem k Rudný Vysoký Peci, tam mám taky spoustu vzpomínek, už jako malej. Jsem tam byl vždycky celý léto u babičky a dědečka, chodili jsme pěšky do Nejtku a prolezlí to tam mám nějaký neuvěřitelně, takže tam nám nějaký padala jako sentimentalita. Takže krásný a příště uděláme druhý díl kolem Nejtku, zase východní část, hezky to zem nahoru na Vlčinec, Trousnickou skálu, Pindl.